Kde všude to viděli, kámo? Říkej. Viděli to i v Číně. I v Číně? No. V Číně to viděli. A bylo tam jako titulky, ne? A teď v Číně neviděli, jako, co já povídám, ne? A teď tam byli jako předplatné. A teď dělali si blázny? No, dělali si blázny a teď tam byli jako ty Číňani to dělali jako předplatné. A ten Číňan dělá... Gatada! Gotogotogo!